Vopek jsem i v tomhle hodně dešťovém počasí. Nasázení brambůrek do žhavého popela. A ani v hamace mi nebude zima. No a ve spod jsou brambory. A ty budou tak za půl hodinky v tomhle velkém počasí. Tady ještě třetí. Tak, tři bramburky. A ohnínek může dál je tady hřát. Tak tohle si teď dopřeji. A na závěr kunratických vyšehovských hodů v ohni osmalé vajíčko, ale to je delikatesa a vydrží i vlažný chutná. Uložíme do popela, jo, poblíž ohně a asi to neodhadneme, ale stačí 3-4 minuty a buď praskne nebo ne, když praskne, pořád je použitelný, to praskne větší, a za 3-4 minuty možno vyndat. A vajíčka jsou připravená. Začalo krapit pršet, ale to nás nerozhodí. Tak se na to podíváme, jo. No. 5 minutek a vajíčko je úžasné. Podívejte. No to je nádhera. Jo, a to bude určitě chutnat moc dobře. Sůl, koření a jdeme na věc. Jo, no dobrý, to bylo 5 minut, jo. Takto na ohni připravená vajíčka chutnají i vlažná. Vyplatí se jako svačinka na cesty, úžasně.